Takže ahoj, ahoj lidi, vítejte. Takže já jsem vám jenom chtěla ukázat naši želvu. Jak papá, na želváku. Tak, jdeme to trochu stranou. Teďka nevím, jestli bude jíst. Jasně, že bude jíst. No. Tak. Určitě mu to musí chutnat. Myslím, že tohle je hrášek. A tohle nevím, co je. Tohle nevím, co je. Když tak mi něco napište do komentáře. A tak, když tak mě odebírejte. Tak, pane želváku, bude mít zase s celou pusu zelenou. No. Chutná ti to, že? No, dobrá. Takhle. Kouše. Jo. Hrozně mu to chutná. Má pořádný hlad teda. Ještě se podívám, jestli bude jíst tady tohleto. Tak jestli to bude jíst. Jasně, že to bude jíst. Takže děkuji, že jste se podívali na toto video, když tak mi něco napište a ahoj.